zásek na tý tady vodovodní. No zatím tady počkáme. Krafici. Baráček na vypadá čistě. Na východě. Jsou odraz. Prvo. Mhm. Co jste udělal vůbec jakoby s tou hlinou, že to takhle jebalo? A nahrával cestu. Ani musíme tam. To funguje, ne? Na kokot. To je nějaký příkaz. Si to viděl. Přes nějaký příkaz a pak to skupinuje do Inito. A tak a zabírá to půl mega. Spíš zajímal jako proč jsi nedal normálně jednotku do heliny a nedal zí waypointy. Jo, bacha, mozek na... Že přistává jako koť. Víš jak lítá ajíčko v helině? Když mu dáš toho, dáš, že... Ne, že má úplně v piči ajíčko na ten pilot. To je penál, na pohodu. Tak pak nevystřelí na to hodka na té střeše, jak pro fakce. No vystřelí ty kulomečice. Ale ne, když... Když on přistává, tak on to stabilizuje do takové výšky, že by viděl celý ostrov. Nemusíš, ty mu dáš to? Ty mu dáš do toho výšku, nastavíš fixně. Ale jak brzdí, vole. Jak brzdí, ne, ty mu dáš i rychlost. Takhle když jsem, to nahrával, tak jsem prakticky jezdil po cestě. Ty, že to zaletíš za něj a on to pak letí podle tebe. Jo no. No, v singlu no, ale... to funguje v pohodě, ale v mulčáku ale se vždycky sekají. No a když jsem koukal, tak přes ty waypointy ta helina funguje v pohodě. Pokud ta nepřistává někde fakt jako uprostřed města v úzký ulice. Někdy jo, někdy ne. Ako je to asi tak stejně spolehlivý jako to, že se ti tohle posere. To bych tam tomu věřil víc, ne? Vidíte jenom dvojku? Na levý mozka. Tam na je mozek. Aby měl nejako jednička příjemečku. Vesnice čistá, čekáme na další kolo. Já tamhle vidím. Jich 80 od nás, dvojka. Oni budou trošku uloudanější než my asi. Tam je ten dá, ne? No. Vole, budou podezřívat každý cash. To jo, jsou to hodně. Ten dá, ještě nepochopil tuhle hru. To bylo asi nejtrefnější, co jsem o něm kdy slyšel. Patrnějíčku se blí. Mám ho zimu? Se to ještě dalo říct, jakože nepochopil, že je to hra. A nebo. To je pohoda tady, ty vole. A nic. Hej. Prázdniny na sahrany. Ty se zase jak si drželi, hoši. Pano, obček. Vezmem to z toho leva. Okej. Okay.
Tam jsou docela slušný lesy. Takže tam, s tím, že 191 vás podpoří ta dvojka. Je tam spoustu pěchoty teda, takže je tam vidět zaznamně, takže to klidně řešte z dálky, než se s nima dostat na blízko. Ty vinice nebo co to je, jsou docela hustý tam. Mhm. Takže tady od toho horizontu už klidně můžete střílet. Je mucha. Mhm. Běžte na kód, už to 82, no. Ne, zbytečně tam nevylejdejte, ale se podívat, jak to vypadá za ní. Hroď. Tak bravo. Jdeme tam na ten kopec, čistý sk... Jo. Sever. Tak tam psychovitá. My si tu kotu vezmeme ze západu, obloukem ještě trochu. Tak za mnou. Jo, jdem. Já mám sem jakoby východní stranu, ale bacha, už tam vidět to město, tak opatrně na horizontu. Ale asi už budeme střílet o tamtuť, tak zkuste najít nějakou palebnou pozici. Mucho, když se dostanete pod palbu, tak jak nechcete, tak se stá. No je. Dobrý zalehnout tady. Naplazíme se na nějakých 30. Jo, hlavně profesore, ty si najdi místo, když by dobře, já tě budu navádět. Jasný. Tak se mi zahlaš, až budeš ready. Umřeme. To jo, no ty vole, tamhle jsou, wow, fuck. Mucho, jestli máš nějaký kontakt od toho mapy, prosím tě. Jo, Roger. Uvalil trávu. No, pozice by i bylo asi. Ale to tráva, no. Dobrý, tak se stáhněte trošku tady napravo, tady je taková lepší schodka. To v cichody vám to tam nestačilo, já myslím, že profesor je na tom dobrý. Já zakreslím ty kontakty. Stojí tam. Ukazuju víc napravo od toho. Tam plot, ten končí. A je tam mezera zelená, v ní stojí borec. Po cestě. Choděj. Jo, to jsou... A já vidím jenom ty 4. Další dva jsou tam. Tyve, ty nám zatopej, ty jsou za těma stromama, další dva. Co ty tři, ty odběhly někam doleva, ne? No já nevím. Ale celou dobu vidím jenom jednoho. Posílejčku. A už se vracej. První jde kulomečík. To asi zaměř, profesore. Mám. Bravo, může střílet. Ale vracej se už. Tak jdem na to. Já
neslyš. Jak je ta béžová zítka, tak za ní jsou dva borci. Teďka se za ní schovávají, vyběhnou na ní zaprava tři. Teď vybíhají. Profesore, pokrop ten strom. 30 zhruba. Já zkusím se vám trastit, když tam. Jo, nastřel to. Jednička příjem, 4 sundaný, máme tam dalších pár kontaktů. Vidíš? Takže my máme se přesouvat. Jo, a ty vole, zrovna když vyběhl, tak mi došla munice. Jo, dva přeběhl. Přebím. Hnědým plotem, žili doprava. Vyběhnou v té mezeře, jak stál ten první. Ty tam jeden je, pál. Mucha. Tam vrací. Uděláme jo, si to efektivní, no. Vezmeme to na 50, přes to pole. Aha. Takže vy zatím palte na co uvidíte, my běžíme, pokud běhneme tak 50 metrů, pak běžíte vy. Jo, rozumím, já jsem trošku hluchý, ale za pár. Jak lehneme, tak vy nás pak přeběhněte třeba za 50 metrů. Roger. Alfa za mnou. Ještě tam možná je zatím hnědým potem s takovým tím hadem na sobě, ale nevidím ho. Jasně. On zmizel někam do těch budov, no. No střechy čistý. Mají tady být nějaký bevka, mě docela štve, že jsem žádný ještě neviděl. Jakoby, ne, aby po nás vole vyjelo, ale nevím, kde jsme. Jak zdybí jen bevka. Ono odsaď se je s tím lahkem nic neudělá. Bravo, pojď. A je tam. Na 50. Proběhl. Jo, jdem, přeběhneme o 50 metrů a zále. Jo, bravo, v pohybu. Se zvedá a přebíhá bravo za zádama. Jo, pomalu do linie na první kolo. Pokrému. Ano? On jenom rád trhá partu, hajzlu. Třeba jsem to kryl z vrchu. Říkám, že trháš partu. Tu ty kvůli mečíci. Myslím, že se něco ví. Nepůjdeme, tu nesedíme. Bravo, pojď. No, bravo, jdem. Vem nalevo. Nalevo. Já už mám jenom 500 munice. To tak vždycky rychle padne ta dvoustovka. No bravo s váma. Zásek. Komu chváš, jsi to slyšel?
křižovatka 042046. Ta přímo pod tím kostelem jižně. Na tu se chcem dostat, takže vy to táhněte na barák první. Jo, tak pravo jdem. Jo. Ne? Krytí balbu. Billboard. Wow. Všichni? Tank na... Na východ od prava. BVPčko. Nekoukal na nás, jo. Už máš... Už to. Si koukaj ten sever hlavně, jo. Tam budu, jak to počkodu. Ale taky koukám, ale... Tak je to. Vidíte ho tam? A vidíte to na sebou? Je tam bevko nějaký. No, já jsem nekoukal psycho. A tu křižovatku to je tak 190. Tak. Tak ne, já ne. To po mně. A ta cesta je postřelená. Bravo, zůstaňte tady. Alfa, jdeme tudy. Bílá dopředu. Dobrý profesore, zkusím vzít tu... Cože? Když bacha, tu silnice, ale tam nechcípneš. Sever zase, jo. Ok. O, ty ve, držte se hele v krytu, teďka radši na to takový. Jo, to jsi mi nás bevko. Ne. Jo, pravo je potlačený bevka. Alfa má raněnýho, léčíme, takže postupujte jak chcete, konec. Dobrý, půjdeme do Alvara, musíme se tam za nima dostat. To je? Co to kurva je? Billboard. Ok, tudy taky nejdem. Je živej. Šerby? Žije, jo, Šerby. Tak vy napravo vykoukněte a my ho zleva sejmeme. Šerby, zůstaň tam, jestli nemůžeš nikdo. Tak můžu se na to odpazit, že jo? Mucho, flankněte to bacha. Se smoukem nebo s něčím. Z 20, 30. Tak jo, zabijte ty kontakty na kterou, pak zakouříme tu stanici a přeběhneme na baráky na druhé straně. Já nevidím na kontakty. Ty vole, to... To je jenom civil. Je mrtvej. Další, jo? Kurva. Ještě tam to brko? No ještě, ne. Čumí na nás? Podíl si smoke? Podíl si smoke? A kontakt, kontakt. 20. Jsme ve městě, ale jsme pod těžkou palbou. Jsou kontakty, pošli tam nějaký GPčka. Než ta granát. Blackblast. Blackblast, bacha. Blackblast. Čistej, nejsi můžeš. Ty pičo. Tam to je brzo. Zůstaň, no tak jenom jeden tady, zůstaň tebe. Ok, berem to přes tu hlavu. Je tam brzo, ještě jedno ATčko potřebujem. To nemáme, když jsme máme mít dvě, vole. Já mám. Tak dělej, naro. Jedu, jedu. Bacha, zalezte, zalezte. Ty vole. To už by odjelo, kurva. Ty tak pojď zpátky. Ty vole, na severu. Dělej, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Na severu. Není, není. V lese, za billboardem. Jo, vidím. Teda na západě, kurva, sever, západ. Tam je, beží. Za ty. A pravdej. Mrtvý je minus. Ten sever dá se tam dostat.
Ty vole. Jo a další, zase. Na 20 kontakty. Mucho, asi máš psycha mrtvý. Psycho až Jirko, krej východ, jo? No, co? Ty mě vyřežíš. Je tam čumil, Mucho psycho pak chtípnul, jo? A jeden mu taky. A kurva. Máme furt kontakty na severu, vybíhají z těch baráků. Jo, máme sever i východ kontakty, to ne. Musíme to sundat. Ty vole, zmizel někam. Vaj, tam, teď tam pod stromem. Kurva. Takže hoďte smoke na každý roh, tam budem se zakopet. Jeden tam pod stromem byl, ale ty nemrtvý, ale je tam něco dalšího. Smoke i sem, i na ten východní roh. 10, 15 vteřin a běžíme zakopet tady. Jo, na jich. Tady jednička, stahujem se na jich zakopet od města, jsme tady v krpeli úplně konec. Můžem. Mocho doléčit a jdeme. Jdeme. Pojďte. A na kopci lehnout. A bacha na východ, jo, vole. Bravo. Jdem si tu sebero západní část, jo, když tak krém. Všichni? Jo. Všichni zal, byla zprava. Tak jdeme dál na jich, až do těch stromů. Bravo, taky. Jo, kačem jich. Bylo hodně debilní místa, ty vole. Já se musím dovázet na krvácem. Jo. Jo, dobrý, můžeme. Můžeme dál. Let, sakra. Pojďte, no, zakopit. Všichni bravo, Ace, profesor. Jednička na Ičku. Já jsem tady, Ace na věc. To je tam na východě u vás. Ace je živej. Tady někdo severozap, tam je, někdo střílí. To je Ace. Jo, profesor, když tak se spojí s Acem, zkusím potlačit, jestli seš zdravý. Cože? Jo, asi léčím. Dejte se rychle dokupy, ať můžete běžet a jdeme na východ. Dostal jsem 3 na tom severu. Dobrá práce. No, good job. Zavezujem tě, Mucha. Ještě morfina, budu ready. Kde máš kertimbo? Na levý ruce. Jo, mám ti morfín. Nosí rady. No, tak jo, jdeme za mnou. Bravo, rady. Dobrý. Bravo, jdeme východ. Jo. Kurva, jsem si měl ten granát mít od psi. Když se bude hodit. To bylo někde úplně... Blbě, no. Hodně blbě. Proto bych si ještě došel, jestli to půjde. Že to tam ale přeběhnout přes kvíru. A jsem to koupil i já. Tam to bylo hodně špatný. Byl tam dvě ztráty. Dvě ztráty jednou ranou. Granátem. Tak, to asi pohlaví. Chlapček. Ti šli semka. Takže zatím se dostat jenom za něma v závěsu na křižovatce. Uvidíme, jak to vypadá. A dál na sever, západ, uvidíme. No. Tak jo, jdeme na mnou. Šel? Jo. On tam šel, no. Na sever
po cestě. Sebe. Alfa je asi trošku dole. A jo, tam se schováme AC za tohle. AC, hele, AC, pánle se rodili, co děláte, já straně zkusím podívat, jestli žijou třeba fano. To byl granáček granátu, vole. Je tady někdo za dvojky? Já medic. Toť vše. No, vepředu tam byly ještě dva z Delty, ale to je tady na tom. Chce někdo obvázat. Takže velice no, Alfí mě dali. To mě bys být cajku. Paši, potřebujeme se přeskupit, takže z jedničky kdo zbyl? Já, chceš morfin? Jirka, asi jo. Hiroz je odkáž. Z jednotky. Okay. Dobrý, Hiroši, ty jsi poslední teda z Alfy, jo? Ne, ještě jeden. Mucho, si to chci do jednoho týmu, nebo jak si to poskládá, jo? Jo, jo. Takže to tam je Hiroš a... No, Jirka. Dobrý, tak jste teďka se mnou, jo, s Muchou, s profesorem a s Ace. Charlie, jsem tady. Až tak se sám, připojte jo, ke mně do týmu. Vlada mrtvý. A musíme se ještě podívat na ty mrtvole, já si nejsem jistý, jsou všichni mrtví. Hej, profesor, to je tvoje všechno, jo, můj pa. Hele, tady je jednička, provádí se tu nějaký rozdělovací operace, tak možná to zkuste stáhnout. Koho, kde máš? Někde vepředu ještě dva jsou, někde tady hnedka za rohem. Něco, každý ti stáhnou dozadu. Rozumím. Tak jo, odvolení stáhně, to se stáhne. No, profesor, i ty vytáhněte to na sever, po té cestě k nám. Rozumím. Jo. O, bez váma. Už vymeneme tady za zahrohem dole. Ty máme všichni, když máte na druhé granáče. Jo, a v rozestupu, ať nás zase nezabije granáče, takhle, jo. No, 5 metrů od sebe, dostal, si dostáhneme. Ty vole, asi nemusíme být tady, tak jdem spát. Hej si, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Co roba, to je někde ze zadu nebo z boku, ze západu? Tady ten kař je zrádný, neuvidíme někoho přebíhat, ale on uvidíme. Já zkušetřuji už. Ještě taky morfín. Jo, Mucho, máme tady zraněnýho Ace, pustit nějaký kontakty z jihu nebo ze západu. Hiroš je medic, tak co to je postavit. Já tady jsem škodný. Já už se tam vážu. Jo, běží. Tohle nějakej... Někdo běžel na západě, na tom kopci. Jo, to je kontakt. Někde za tady tím barákem. Dobrý, jde, budeme manévrovat na něj. Táhneme to na jejich alfa. Za tarasu a zleva to vezmete okolo těch baráků. 250. Jo, upevníme ten zátaras, když jsme kolem půjdeme po 50. Jo. Kdo si ty jsou teda kde, nevíš? No, to nám... Jde si západ, zbytek prava. Kopec, kopec. To je tam smrt. Jo. Užíme ty se hodil to GPčko. Ty vole, Ace je dole. Ačku a jednička, máme další ztrátu, jsme přišpendlený z kontaktu na západu z kopce. Užijem tu 50.
že? Tam se k tomu ani nedostaneš, ne? Kde tam je? Já srandu, jsou granáty. Ty ve, ten nějaký, ty ve, teď by se hodilo to GPčko do piči. Mám dva granáty, můžu tam je nahodit. No. Já zkusím sebrat nějaký GPčko od těch mrtvol. Hej, z dole. Hej, počkej. Hej, vidíte to ostrovce? Právě, že ne. Já ho vidím, vidím ho. V kilo. Jsem na 280. Tam také vidím, no, pod tím stromem napravo, že jo? No. Nebo v boji už žila. Jo, pod tím, na tom mám ještě barák. Dobrý, mám granátomet, tak kde, kde je, jak je daleko? Ten střelil se dole, takže kasi mal jsem dole. Jo, dobrý. HQ a jednička, ten západ by měl být čistý pro teď. Ejčku, jadnička, rozumím. Dobrý, dozbrojit míme se od těch mrtvol tady. Mám nějaký zásobáky. Dobrý, a budem postupovat na západ, okolo toho města to dočistit. Kdo tady je? Hele, bravo, tak to veďte. A ono alfa už jsem jenom já, pro. Já jsem alfa ještě. Jirka? Já, už jsem bolí pirama. Mhm. Ne, ty jsi ještě bravo. Jsem byl sondou v týmu. No, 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 jo, jasně, já to, já, sorry, já, my jsme bravo a vy jste alfa. Už zase jsem mohli. Jo, jasně. Páně, jdete prv. Mlčet, musím si jít. Na západ. Opatrně, prostě. Kdyby kontakt, stáhnout se ho a manévrovat ho dole vodu. Nechali jste mu nějaké asimuti? Jestli máš málo, tak si doběhni těm mrtvolám tam na sever. Sever si tam nějaký. Vezmu Martin, ne? A zase se to pohne, jo? Dám když tak zásobníků asi 8, tak nějaký dá. Dobrý. Jo, můžem. Vyražte na západ. A pak to stát, pak na západ a kolem těch budov doprav. No i první jako jo. No nebo spíš, no tak druhý je medic. Okej. Okay. No, já budu, ještě já budu druhý. Za mnou kulomet medic posledný. Tady doleva. Jo, čistý. Dobrý, můžem dál. Co? Příjem. Mozku, mozku, já muchám, dávej. Jsme 4 teďka v jedničce. Vidím 3 lidi, to je Pantera. Já, Profa, Jirka a Hiroš. Mucho? No, jsme asi kompletní fire team, medic, raketomet, kulomet, velký. Není se čeho bát. To bude jenom dobrý. Hlavně pozitivně. Lepší být opatrný. Aha, je tam na ulici. Tady na levou už je ulice, no.
To jsme jenom čtyři ve městě, nebo je nás víc? Rozumím, jsme teďka jakoby na západ, tam kde umřel psycho a fana. Teda psycho někdo. Tady něco stojí. To BF-ko je mrtvý? Jako nehoří? Je. Yeah. Žije. Všichni zpátky. Točí věži. Na jich. Jo, našli jsme to BF-ko, jsme od něj 10 metrů nič. Je ten kluk? Nežije. Možná. Tak raketomečík to nepřežil, tak zkoušíme to jinak. Jem se tam doplazit a vezmem to. No to asi nechoď. Já naházíme tam nějaký kouře já aspoň. Já jsem nesmrtelný mnich. Jo. Takže počkej mediku, ty tam nepolezeš a tam. Nesmrtelný mnich. Složil tu... Tam za tím stromem, na levo. Já to vidím. No, tak vy, přejte mi štěstí. Good luck. Armo! Ne, tam už jde vidět, tam nechoď. Jsem teďka doprava. No máš ho hned po pravé straně, tam už jde vidět zadek. Rozumím. Jestli vystřelí kanonem, tak... on zabije nás všechny. Na nás proboha dopít! Ty vole. Hiroš je dole. A já mám smouky, proč jsem mačkal sedmičku, to nehodilo. Jako chlapci, já tě asi zabijem teraz. Nesmrtelný mnich, ty vole, já potřebuju. Sedmičku, vole. Čekal, já žijem. Že mám jistě nebezpečný sami o sobě. Ty vole, mucho. Když ne, nepřítel, tak ty. Já mám všetko rozbité, jako. Se musím zaškrtit. Jo, jednička se celá váže. Díky, veliteli. Fakt mám ve výbavě vele ty smoukový granáty, ale nechce je to hodit. Bože, mohl, já bych se tě zastravil, takže nejsi mojí veličou. Bacha, je tam to bevku napravou za zdí, jo, mozku. Jo, živý. Je živý. Živý, když prafu, já jsem nesmrtelný mnich. No. Mě nezabije ani raketa. A já vyhodím ty vole ty granáty a nechám si jenom kouřáky. Pan veličou, Joši, já ti dám ten, jo? Tam zkusím doplížit pro to. Pan Velčel, tu máte. Ale já smysl zkoušet, vole. Kouřáky do... Já kdybych tam hodil kousy, tak jsem se k němu dotkl. Ocha, máš tu do podvesu. Smoky. Aha, dík. A ještě jsem se nedovázal. To je bordel zase. Aha, tamhle je, vole. Slevý kus mucha. Nevám ti podvesu. Tam nikdo nezemřel, ale někde poblíž do mě taky raketu. No, zemřel. Jo, tam byl zpátky, jak jsme byli u těch mrtvů. Počkej, ty nemáš tam nikdo měl raketu? Ježiš. Jo. Já si dám morfej na sebe. Proč si pojď se podívat? Jo. Tam hnedka na ruhu. No, BPF, teraz je čas na tebe. Já rovnou říkám, že to nejde. Ale prosím tě, když jim dáte šancu, já to prebehnem a mě ani nic nezabije. Ale no. Zdáte se zpátky, já zase zkusím kouř, jo? Nie. Ne, počkej, mám ho tam radši hodit já ten kouř. Chodí radši dělej. Jenom kouře ve výbavě, takže. To je možná daleko. Ale nemůžu je házet, to je divný pro. Mám nějaký kouř, co nemůžu hodit, prostě. Jo, to je přesně na něm, tak uvidíme schválně. Dobrý, já už kouře nemám, tak může žít. A jenom to ATčko, nemusíš celou výbavu. Armo! Prečo sa modlíš? Ale riskuješ hodne. Bohemii Interactive, že čičať zabíja. Utekáme. No, a teď z jaké strany, že? Já to nechám rozkouřit a pak to vemu tady zleva, tam je vidět prdel akorát. Hlavně abych se nezabil backblastem, no. No právě. Záleží kam koukám. To podle té jeho rakety to jde vidět, ale ty nejde vidět vůbec. Je tě horý, Maxo, mě mucha.
Buší mi srdce jako blázen a... Nechceš to dát taktickému medikovi? Zatím ne. Jo, háčky už ho vidím, ty vole, to... No, máš tam ale barák za sebou. No, dobrý nápad. Ale bych to mohl dát, ne? A tak zkus. Keď myslíš. Máš bavit. Ryb mucha. Nič. Dobrá věc. A ty běž. Čeho? Počkej, ale jestli mi to nie, nebo mazí. Máš dobrý kromník, máš výborný normálně. Tak, tak se na mě. To... Mucho, jak jste na tom? No. BVP dole a... A civilové tady běhají. Nějaký nízký tlak asi. Ne, to je normálně, že ti tlučí srdce. Že, to je, že ti tlučí srdce. Ano, má všetko no, nízké. Počkej, mozku, zhrna 3, 4, 3. Teď to bylo možná 3, 4, 3, mohl slyšíš, ne? Jo, na 3, 4 slyším na jedničce. Boha, já ti dám pak, já to mám děti. Konvoji a jednička, rozumím, mimo vás. Cipa. Jo, OK, z jihu přijeli naši konvoj. Mm-hmm. Mají tam nějaký berko asi a s tím myslím. No, tak to teda. Jdeme najít mozka. Zpátky. Východ a... Co mám na někdo? A to nějaký doktor. Mozku? Už kouří, už kouří, po něm. Mezek to schytal, je mrtvej. Pro chod si vyletal? Co? Já jako. Tak mucho, mucha. Mezek je dole, jo, dostal to tam na té ulici. Mhm. Dobrý, tak jdeme na jejich tomu konvoji, jo, se připojit. Hydroš, vezmu munici. Jo, jo, dozbrojte se tady od těch mrtvol, co můžete. Vždycky dva krejou, dva se dozbrojou. Pičo, vole, tady na Heinegger, vole. Konvoji a... Dobrý, můžu. Ten do. Rozumím, my jsme asi 50 metrů od vás na sever. Máme nějaký AD prostředky ještě? Ano, měl to mozek, ten to vzal a pak ho zastřelil na té ulici. Aha. Myslíš, že se tam dá dojít pro to? No, byl tam Neger asi na druhém konci té ulice, ale možná by to stál zase. Dobrý, to nebudem riskovat, stáhneme se k tomu konvoji na tlus. To nevím, k konvoji. Na jich. Tak vám přidám pro zatím. Jo, friendly, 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 ze severu. Jsme jenom tři, nebyl tady ještě Hiroš. Tak jo, kdo tady tomu velí, tomu konvoji? Já. Tak jdem do, pojď. Tak jo, dobrý. Už jdeme, jo, pojďte. Psycho, proč nevzal ten put? Už jsi taky kokot, ne? Tak to vzal, hned bych šel k zemi, ale... Hoši, od mrtvol pobrat lavka, jo, ať ti šmí. Rozumím. Hele, jak jste na tom AT prostředkama zde? Tam lítal do čtyři, ale pitku do čtyři. Jo, takže máme tak 4 nebo je to nějaký batužek. Tak musíme vymyslet další plán postupu, jo, mozek je mrtvý, já tomu zavu. Tak proto to jde, že stíš zavolat posily. Musí pokryt, uklame ty nohy, jo. Uklame, uklame si postav, tak bude hlídat tam odkud přiletěl to ten pověd, jo. Ale z Dendo, já si myslím, že ještě severní část tohohle města jsme nedobili, takže to je váš úkol pro tuhle chvíli. My? Jo. Dobít tu křižovatku na 043, 044. OK. Doplněná munice. A ty jsi převandrovalý. To nevadí. Já ti tu šmůlu donesu zase. Jdeme chvíli do hodniští. Západ. Ty vole, kdo co mě tady slíklo, vole, zahajzla.
zpátky Alfa, jsme tu všichni. Jo, všichni tři. Jdeme zase na ten západ, kudy jsme přišli a dostaneme se k Psychovu tělu a zkusíme to pak pročistit směrem na sever tam. Jasně. Pokud ten konvoj, nebo já jak mám říkat, tak budou napravo. Říkej jim, jak chceš. Jiroš, jdeš? OK, Jamone, pojď, pojď. Dobré, pochytejte tu stranu, jo? Jo, švíme. My půjdeme ještě víc na západ než vy, jo, vy to pak stočte na sever. Jsem vám ještě víc na sever než vy, tam jakoby po vaší levici. Já jsem vám musel opísat, s tím. Mhm. Jaký rozdělnutý. Já mám kulomet. Jo, Zdenku, já IQ. Pochopil jsem to správně, že vy jste dva fire týmy, takže 8 lidí, jo. Rozumím, tak od teďka jste dva fire týmy, Echo a Foxtrot, jo. Delta pro Charlie, máme teď teda stáčet na sebe. Akorát nevím, co pevně za výbavu. Čemu čekáš? Kdo se stěhuje? Jako Francouz. Kontakty západ, zase střelba. Zase? To je to, jak je tady tolik? Jo, je tam, je tam. Tyve, sakra mucho, střílej! Akorát nevím, myslím si, jestli jsem to nevzal i přes tebe. Já jsem si tak dva moje chyba. Ale to je jedno, to asi jeden náboj možná. Bez tu už mám prostříledou ty vole ze všech stran. Ale je dole aspoň ten. Já to zkusím teďka bez morfinu chvíli, no i když tohle. Ne, je to normální, to ti začne. To ti začne ťukat, to je reakce na to. Jo, tak mě, no, morfinu jim, jo. Hmm, ale zase nesmíš to přehnat, to je zase jako chce tak. Chce se raketovat? Pro mě, ale už ty byla asi třetí čtvrté, jo, tak nevím, jestli. Ale kľud, dokud tak, jsem tak, no, neskapíš. Tak vydrž. Dobrý, postupem dál na západ, já furt žiju. Pozri se na profu, on tu fetuje každý den 20 morfinov a pozri se, ako mu je. No. Švíme? Jo, já nemyslím ti to z Denda řek, já bych chtěl, abyste byli Echo, jo. Foxtrot. Echo. A teď to myslel Mucho teda, že my máme brát sever, vy to přetáhnete víc doleva a pak pravou. A no jo, jo, přesně teď. Tak, přesně tak. OK. Takže Joši, Delta už je teď Echo, takže směr sever, maka na to, ale na východ a západní stranu. Jste byli Charlie a měl to tak, abyste byli Echo a Foxtrot, jo, takže jestli jste byli Delta, tak jste Foxtrot a zde nějaké Echo. Jo, takhle, jo, Foxtrot, rozumím. Jako poslední, no. Takže co, ano, co tam? Mhm. Na západ střílej tu vše. Lítají trasy rekly. Jo, tady se dá jít napravo na za ten velký barák. Bacha po levé straně. A teraz zase mě se srdce bije. Jo, tamhle nějaký velitelství nebo něco, bunkr. Ne. Jo, Echo Foxtrot Bacha, máte tam na severu už nějaký bunkry a velitelství Iráčanů. Jo, Alfa Bravo, držte se tady, já jdu očekovat ty mrtvoly. Proč má tento typek? Ale nič. Jestli má nějaký pásy pro profesora? Ale má. On já jich už nestracen. Stačí stanaky. Co? Já těch mám spoustu. Sice to rychle ubíde. Ale i to tam na cpu vlastně. Nemám město na pásy. Já se kouknu na západ daleko, hledem jestli se tam dá přeběhnout, takže tak půjdem na sever na ty zítky. Do tý zástav.
čistě. Kvalfarma druhou stranu. Hiroš už asi odepisuje. No, hele, bacha, tady je roh tady, jo. Nevím, je to jasný. Ináč popravde sa divím, že ešte žijem. Väčšinou sa mi stáva, že keď dlho nehrám, tak skapem 10. Dvě mrtvoly, třetí možná živej, ne mrtvej. Tak vždy, když sa střílí, tak odepisuješ. Mrtvoly tady, profesorem se tady tu pravou, jo? Krej ty hrácky, já se kouknu na ty mrtvoly, jestli je moje ATčko nebo... Jasný. No, Hiroši se mnou. Naši jsou už tam. Ruský Černochárus, může být. Hiroši, tak jdem do další roh, profesor, a tě pak zavoláme. Ináč, potom je tak, kdy budeš musel zapotkat dvakrát, lebo já mám posraté sluchátka a hovno počku. Aha, obrněnec. Tam už jsou naši na tom náměstí. No. Ale tam obrněnec, utekla z něj posádka na sever. Ok. Na sever. A mě mikla. Bohanek už mi přijde ten kont, no toto sekaně má u sebe. A další mrtvej tam, kulomet. HQ a jednička nacházíme se asi 20 metrů jižně od značky 2x pěchota na konci, na západním konci Somata. Jednička rozumí. Dobrý. Dobrý, dojdeme jenom tady na ten roh a zasekneme se tady a pokrajeme to. Dvojka. Byla tady ty kulky ve zdi. Jo, čekám, tady jsou za rohem mrtvoly, se na ní nemají ATčko. Jo, tam jsou už naši. Zapěkejte se tady, dorazí se mejčku za náma. No, to byl slušný masakr, ty. No to ještě nesmá ani na otázky. Civil. Je, jo, vidím. Zabiť ukradnout o hodinky a prebať. Nesmíš, to je válečný soud. To nepoběží k nám a nebudeš mát, ale Akbar, to je vlastně jsme moc brzo, vej. No ne, to je... Tady za 10 let. A čo tak omráčiť a okradnúť? To ještě nejsou tak zdebilizovaný. Počkej, já si jim ukradnu tohto rusáka. Hiroš bude mít tak 20 tady hodinky na konci mise. Bude mít náramok z hodiněk. Tak ukradnu. A civil utek na jich. No určitě se teraz vrátí s RPGčkou.
Dík, jaké dobré hodinky berem. To už tu bolo, že víno kierov na zbraní. To ani nepůjde varmě. A vidíš, tu to je. Já ju vidím. No. To není krev, to je prostě... Ne, to je krev, já to vidím. To není na zbraní. No, Ečku, jadnička dávej. To je tak odrbaná pažba. Jasné. Fakt? Já rozumím, já mám vizuál na dvojku, tak můžete za náma přepínat. Protože kdyby byla krev, tak bys musel zase vytvořit další texturu pro zboraň a to je další. Šivá, teď až byl ten velký update, ten možný je to. Bo, takže, jste tři, jo? Mhm. Každou zbraň. Aha, děkuji. Dobrý, my jsme taky tři. Takže... Šest. Takže... Co jste byli, Mucho? Kontakty, jo? My jsme byli, já s profesorem jsme Alfa, Hiroš, teda já s profesorem jsem Bravo, Hiroš byl Alfa. Dobře, takže jste Bravo, já jsem Alfa, jo? Mhm. Co máte za zbraně v týmu? Kulomet, medic a GPčko. Okej. Okay. Takže já jsem Alfa, takže si beru medika. Či pak? Jde za váma psychouš. Wow, kulometnej tým. A někde... Takže to náboje? Když tak se možná přezbrojíme, vezmete si M4, někde tam byla zpátky. Že to mám na to. Dle libosti, Mucho, to nechám na tobě, jestli chceš mít 2 kilometry, nebo ne? Tam jsou, no podle munice, já nevím, jak tam jste kluci, abyste tím nepropálili se během pár minut. O, já ne, já to mám hodně, protože to ještě není zase. Jak zatím nic, necháme si kilometry. 700. No, to je dobrý. Tak, to je dobrý. Takže, Mucho, já Alfa, ty Bravo, jo? Mhm. Plus stanáky. Z HQ se stává jednička, dvojku můž. Dva nadzásobníků, může být. Pozitivní, tlačte to dál na sever a pak se snažte dostat k té kapličce. Kurva, zase civil. Ještě pryč, pane, to je vojenská operace. Okrníme ho. Psycho, kde jsi viděl ty kontakty? Teďka je na malách, pána, bude prdele. Čo se tu kručí, jak bych jinak, všichni máte malo na jedničce, jo? Jo. Jako zaplac. To je teď bude furt plazit. Se snaží dostat k této várně. Jo. Patrně tam jenom. Nechom se dalo jen pak z ostrou. Jo. Dyrko vedej v nás, jo. Další cíl tato várna, to bude asi až hlavně. Tyhle jste to tady povraždili, tady na rohu. Alfa, převezmeme to, Bravo, přiběhnete na pravou stranu, na druhou stranu, jo? A půjdete k plotu. Tam pravo může mít, napravo. Hirosi, za strom. Jdem. Jo. Dobrý zásek dostává. Mucho, máme jedničku, ne? Mhm. Jo, až na plot jdeme. Jo, Alfa já Bravo, ten areál vypadá čistý zatím. Dobrý, jdem za váma k plotu, jo? Opatrně, akorátníci. Vidíme, jak by startoval.
Ty jde psali, bo někde. Jo, zásek tady. Těcho. Věcí s nápisem Ořlovina. Vypadá to opuštěně. Jo, tady je to čistý mozku. Čistý? A mají nějakou chybnou architekturu. Tak jsme to neproběhli, ale. Ček, jo, tady by měly být zásoby munice, vole. Aha, tak prolejte to skladiště. Teda už nemám briefing, ale. Nehej. Mám pocit, že tam něco takového psaný bylo. Já bych ti to urychlil, tak tady nic není. No tak, dobře, no. Máme to ale jenom... byl jsem tam psaný, že? No jasně, já jsem si to pak rozmyslel. Nebyl čas. Prase. Tak se to zapol. Dobrý pičus. Dobře, tak jdeme. Rozvědka má v píči, koukám to se. Rozvědka je těžce v prdeli. Takže po hlavní cestě zpátky do města, jo? No, bravo, po hlavní cestě. Po hlavní cestě. Po hlavní. Bum bum to dělá. Tam kalbo naši. Bratře, kolik jsem tady jsem toho dal? Asi hodně, vole. Ale ne, jako co by... No. A většině jsme na letisku. No právě většina z letiště přišla sem. A na východ na tu barikádu. Ty který jeme na letisku. Ale jenom po zemi. Jaj, takže tam hučí a dva tanky. Takže tam hučí a dva tanky. 10 BMPčo. A proč já ti to říkám? To mě taky zajímá. Je to jenom. Vidíš, jak to je působí, vole, že mu všechno vykecáš. Po spadném životě jsem viděl věci, které nechci za nikdy vidět. No možná ti to říkám tak... proto, protože se tam asi nedostaneš. Neboj se, já se dovtedy ani nepražijem. Já dělám to. A přizunu, já přizunu, to je na to. Aha, tu je ten hlavová gorovic. Pička na dvojku, čak jenom. Rozumím, jinak jde to tam dobře to zajišťování, přepínám. Halt? Ty říkal? To je zásek tady, no. To halt? Nebyl to halt? Já jsem dělal zásek. Rozumím, chcete pomoct nebo ne? Přepínám. Německý duch se v tobě probudil, jo? Já. Je tam mají kluci nezničitelný bet. Já mám to mat. Nestřílí ho to tady do toho statického zvole. Zahráme se hru, hadej kto to bol, alebo čo to bolo. A další úkol byl myslím v Pestu, že jo? Jo. Dobře. Tak jdem do Pesta. Bravo. Do Pesta. No. Chlapček. Budeme ten kopec a rozlítneme se. Ten 205, jo. Jo, vidím. Takže můžeš vyrazit. OK, bravo, jdem jeho východ na ten kopec. Nok. Nok. Já jenom zkouknu. Dobře. Jo, tak tento to není. Jo, tady se dá jít. Do tohle se dá jít? Na střechu. Ty vole, co to je? Jak říkám, po půl roce si všimne, že tam je něco novýho. No, ta čtvrt roku nebyl. Naskinoval jeden barák, ne? Ne, to takovej addon, co ti přístupňuje, jak kdyby střechy. Co tě? Teleportuje na střechu. Na střechu. Jo, aha. To jsou i Natanové, co jsou ty nejvyšší baráky, tak to taky. Na střechu a někde na balkóny. Co je? Vole Black, no. Slyším helikoptéry. Poslouchám. Nechceš vám dát čepovat. Americká helikoptéra. Co? Nic ne. Nic. Dobrý, čepovat. To mě hlavně, že ty Black Hawky vlastně ty vás dojdu. A vidím, že zrovna zkusit se přezbrojit ve městě, potom bude vyhrážet do pesta. Jestli už je tady Black Hawk, tak... Jestli už je tady Black Hawk, tak to znamená, že už je to čistý město.
protože město je čistý a jdou sem naši i nepřítel. Psycho, nechoď po těch hranách. No, ty vole, solární panely jsem dát jenom, ty vole. Třeba by to nebyl nějaký bunkr, víš co, porostlý mechel. No, profes, pojď zajistit ten barák, jo, tam. To zbořit, jo. Jo, jo. Psycho, běž na barák. Dopo. Má ho zajistit, jo. A bacha na údolí. Víš, že jsi už jednou umřel. Ale, ha. Pěkný. Tam dám. Střelba. Ty vole. Kurva. Ještě jsem za ten barák, vole. A já jsem ty vole se bugnul. Oh, z toho dobře padá, vole. Oh. Počkej nahoru, dobře. Mucho, žiješ? Ten určitě nežije. Rozumím, jsme na tom baráku. Viděli jste odkaď? Negativ. To je už v lejtořitě s tím vrtulníkem. To byl podvěz jako prase. Jo? Ten barák tu má být. Jo, tak se pojďme zapodívat. Kvota 205 a... Pojď se kouknout na to. Za prvý, dále jsou dovnitř. A za druhý. A dobré, to jsou bysáci ty vole, kdy dělali jarmu jedničku. Kam jdeš? Sorry, do barák. Je to jeho východně, přepínám. Rozumím, koukáme tam, ale nic než stromy tam nevidíme. Jo, vidím je. Přilidl jsem každopádně hodně luxusně podvěz, tak tam něco musí být hoši. 1-3-0, zhruba v půlce toho lesa. Já nemůžu, ty mě se klepou ruce. Kurva, lejď už do prdele s tím vrtulníkem. Stali jste je? Netuším, asi ještě ne. Jsem dal zepřich, chlo? Já mám pár. Nebudu na blízko. Já se klepu, ty vole, celej. Já se podívám blíž. Jo, vytáhněte to. Opatrně, ale zleva. Máme už jdem zprava, nevadí. Jakože opatrně na levou. Tak jiná. A ten vrtulník mě sere. Už letí do pitele. A nevím, ty vole, to. A když se počkuji zemi, vole. Už stojí na místě a... Ty přistál? Tak on měl vysadit pěchotu. Vá. Mrtvej! Tak jo, jsou tam furt zraněný v tom lese. Příjem. Spáníte se když tak.
Rozumím. Tvé nemá morfín, máš nějakej? Když počkej, já se dodám na špatnou část těla. Dobrý. No jo. Vidím, že ten jeden žije. Nechápeš? Já vím. To jsou taky blbý stromy, takový nízký. To podle mě mi to lagu, ne? Propo, jak jsi na tom? V pořádku, trochu jsme to tady pocuchali, ale... Mělo by to být dobrý příjem. Tak už jim udělal nebo tady, co to tohle. Zatáhne, ale ty písty, vole. Klopí. Hele, dělej, nabíjej. Jdou za náma. Rozumím. To položím asi. Jeden tam leží, druhý taky. Teď taky. Jsou tři, jo? Dobrý. Máme tu tři potvrzený mrtvoly. Tady je možná vpravo. Není tam. Takže jenom tři byli. No jsem dobrý, jsme dobrý. Vidím, že mrtvoly. On tam vystřelil, ty jsi řekl hezky. A potom umřel, takže... Můžeme žít, tu a jsou zní brantory. Dvojko, je tam kota 205. No, spodní již, nepřepínám. Co je, Hiroš umřel? Nebyli jste tři? No jo. Zase ve čtyřech. Jde domů. To je špatná armáda. To je špatná armáda. Teď, jak je americká hymna? To je strašný. Tady. Tam někdo běhá. Naši. Já se napojím v Moskvě do armády. Dobrý. Do týmu. Moskvo, nejbej se. Nejbej se. To musíš přezi. Ty. To viděl propo. Tvůj. Přesně na té... No je za stromem. Tady se, na horizontě. Napoj se. 3 kilometry vole. Mozek má nejsilnější tým, jaký kdy viděl. Já mám 3 kilometry. Máš 3 kilometry. Boží jako pes velký tým. Jenom na chvíli střílejte. Takže musíš chodit první ty, protože tohle se na blízko nehodí. Tohle tým není do zástavby, vole. Možná do ulice jo, ale... Mezi zástavby, ale ne do zástavby. No nic, vyrazíme na steč, jo. Jdeme na těch 70 nahoru. Na vodu? Tahnite to do klínu a jdem. To je ten nejlepší, to nemusím nic zlídat. Tak dáme sásky na Moska, že umře jako první z týmu. Kulomety to nějak odrážely, jo? Jo, jo. No tak jestli půjde poslední takhle vzadu, tak ne. Uvidí, umře. 20 doláčů na Moska. Tečkuju na dvou přepinu. Sakra. Tak já tam ten konvoj, s kterým jsem přijel. To je mrtvý. Píčo strom. To je fakt rýmy, jak je v tom druhém lidí. Nás bylo 8, když nás přijelo 9. A kolik vás odjede? Možná nikdo bych řekl. No, všichni v pohřebáku. Ty vole, já jsem ještě původně přeživší. Jsem ještě z první vlny, no. Jsem ještě na z první vlny. To jsem jak kámoše v pravu. Byl podvěd. No, všichni, kdo měli podvěd, tak umřeli. Jdeme dobře? Ne, já jsem říkal, že byl 80, tak 80. Mě to bylo BVPčko, 50. Stavíme, vydecháme, jo. Ty je pičo, už to vidím, psycho, střílej! Tyhle v tom okopu, není tam? Je, jo, je tam. Je dole! Ofarta. Myslíš, že to proletělo skrz to, ten písek? Já myslím, že teď by to mělo být povinný slotování 102, velitel medic a zbytek kulometr.
Ty vole, no. Tam opravdu něco vevnitř. No, tak tu už kulomet mi vyřeší. Ty máš lavko, ne? Jedinej. No, on je za. Ne, to je to dělo, myslím, nebo co to je. Já se přibližovat, no. Okej. Patrně po lehoučku. Slabý srdeční puls, co na to? Adrenalin. Adrenalin. Vidličku dělá. Zpompuješ do boja po hlavě. A vidličku. Macha je tam. Tak to je jenom zpět. No ten tam furt vejsi s tím vrtulníkem. No bacha, tam je. To tak kontakty vpravo hlídka. Kde? Na nás nekoukal, on koukal. Jo tam. Prázdnej. Přebíhej na zeď, jo? Jirko, tak taky, běž. Jo. Ty vole, ten dostal hetku podle toho, jak lidi. Se mi? Jo. Jsem dal zo. Dva ve dveři. Ty vole. Čuťa chlupatá. Medika. Bacha, vycházejí z toho hájeku z... od té zítky. Tohle je škůlky. Ty hra uvidí, vole. Co, provokuješ, nebo tam někdo je? Nikdo není. Nikdo tam je, ale nevidím, vole. Oni někde, vole, tam vzadu. Já nevím kde. Jsme na druhé straně úzdi. Tak někde od vás, na severovýchod, potřešil by měl být nějaký týpek. Co to je srdce? No to je všude. Všude drát. Dovím. Kontakty! Západ! To jsme my, západ. Jsem vevnitř, jo? Jasný. Taky. Co? Musíš vám přerostit kit toho. Jo, takhle je doplnit. Nemám. Granáty. Dobrý, můžu. Tvoje bacha na tady té kotě to bouchá.
pičná chlupa tam, mrdkovo. To je tam někdo běhá, to jsou naši nebo ne? V Mosku jsou tu na blízku někde naši? Nebo ne, přijem. Jo, už vidím RPGčko, to je Zinda. Jo, jsou, jdou ze západu. Rozumím, viděl jsem RPGčko a světlou helmu. A tak do nohy, tyhle, to by si musel hodně. Já jsem jízdě jakoby na tělo, ale viděl jsem jenom... Ještě tak asi na západ moc nekoje, tam jsou už naši. Já jsem viděl, jak víte, víc krvá, co mohla udělat. Tak jsme to vyčistili krásně. Dobrý, high five. Dobrý. Dobrý, teď už jenom to letiště. Dobrý, tak čau, už máme hotovo. Naši, naši pravo. I čau, jsem po ní střílel, bo. No jo, ty vole, to je můžu, to je vlada, vole. Tak tady nemáte být, ty vole. Jsme tady byli první. Rozumí, dobrá práce, že mě přijde. Už jsme to tady vyčistili. Kde máme být vlada, ne teda? Ha! Tak jo, jednička. Já nevím, kde jsem. Tak zpátky asi k tomu. No. Vybuštinu nemáme, tu třeba ATčko. Hoši. To máme zničit, že jo? Tu ohnici. Mohlo by se. Máme vybuštinu. Ne. Rozumím, v týmu někdo z vás určitě nemá vybuštinu, že ne? Přepínám. Takže jsme nedostávali. Jo? Dobře, takže postaráte se o tu ohnici, jo? Přepínám. Rozumím, tak to odpalte. A ten tam furt lítá. Oh, ty krávo teda. Pro or. What the fuck? Je hrozně divný, když koukáš na tu mrtvou a řekneš oh. Tyhle, já jdu radši udál. Nezdá ten tupe. A jde se nejbachal. To je nějaký divný. A tady jsme ve čtvrtině úkolů, když to vidím tu dálku ještě. To by se nestal, já nikam nejdu, vole. Já beru auto a jedu pryč, no to vole, na bohami. A běj. Jdeš první. To se zdá být velký, ale to první jdeš za chvilu. No, ty vole, za hodinu. Když půjdeš tou správnou stranou. Tak ne, udělat průzkum. No, zase vladám, ty, jsem s ním jel. To běj. V autě, on je hroznej. Se mnou ne. No s tebou jo. Ne. Jo. Příchodem na 320. Pane. Jo. Ne. Jo. Piču. Mám i tady. Kime. Kime. Rozlidni se, co to vypadá jo. No. A vůbec nevím, co tady bude. Jdeš příklad, tam už máš, tam už máš letiště. Jo, tam v noze. Přesně tam, vole, ale vidíš tu dálku, pičo? A to se ti zdá daleko. Vidíš kurva těch kopců, vole. Prdele, vole. Vezme to přes město, tam nesmíme chodit, tam prej prodávají brzy. Jo, já jdu. Tam to tu bude čistý. Tak já jdem, ne, já jdem na průzkum, protože když budem dělat průzkum, tak to nezohrám, já mám jinak. Já nedělám průzkum, jenom koukám ještě někdo něčeho, ne? Tak já jdu. Nedělá průzkum. Kontakt. On jenom chce vidět, kdo ho zabije. Zrovna tamhle u té postrané vinice, tam jsem chtěl jít.
Tak tam jdem, to nevadí, jdeme to stále. Stej mám. A běž? Tak jdu. Bože. Ty vole, čím to ně, jak to zdává. Nebo nebo tady tam. Ty jsi tady samý hetky, ale dneska vole, bá nevím. Přední hajček. Na obou dvou stranách. Na obou dvou stranách. No u nás teda hlavně granáty. Prej, všechno to dneska říkal, Roš. Já už jsem dlouho neviděl, že dal nějakou nějaký granát. Vole. Podvěz, granát. Ten zbevka, ty vole, hlavní kanon. No přesně. A tam ty čtyři lidi nebo pět, co jich tam stálo v té hromádce, taky jo. Tak muž, kam jeho jeli. Člověk vám to říká furt, držte si rozestupy. No piču, ale tak to aby si držel 10 km rozestupy, že? A furt někdo, kdyby vám tam někdo hodil granát, furt vám to člověk říká. Když vezme to přes to město, tak to trochu zatoč doleva. Co máme profo, je malej, když nám to někdo pochodí granát. Když jsem vystřelil 125, tak je to malý všechno. Viděl jsi ve Vietnamu, vole, tam jsme drželi rozestupy, tak bohu, vole. Tam jsi měl, tam jsi neměl respawn, můj dobrý. Jsem musel jít. Neměli armory, že jo? No však tam ale stejně ten armor nepomohl vůbec. Jo, bylo to vyraště do té vesnice. Já jsem to přežil. Jo, no, severozápadně přepínám. Víš, jakože když to hodilo a spadlo to třeba 5 metrů do tebe, jak to nezabilo. Já vím, jakože ve skutečnosti prostě žádný ty vesty, ale mi to prostě nechránilo nic. No to ne, maximálně tak proti třískám. Helma je, ztratilo školu normálně půjce bez záchodu. Helma je, že jo, to je úplně k ničemu. To byla ještě ty vole, nebo odrazu. To je nějaká druhoválečná, ještě trochu vylepšená možná. Tak kdy nám to jede už? To je furt tam lítá. To by napsáno. Ale tady ne, chybí tady jízdní řád. To je řád. Na co tady jezdí, jenom jeden autobus. Jednu za den. Jednou za měsíc. Jednou za den, jak to musíte? Jsem to dopravil do té ohrady. Do ohrady? No, tady do té. Do ohrady? No, vidíš? A to tady šlo? To bylo blízko. Dostal, nebo si lehl? Kde by měl být? Na nule, přímo na nule. Další objev. Mozek to dostal, viděl jsem krev. To nebylo, to bylo ještě něco víc než na nule. A střelit. Já jdu zlova. Jako by s ním. To mám rád, když čumíš daleko hledem, vole. Pak to vždycky přijde. Někdo do toho baráku teda. Ale nic, nikoho. Nevidět. Tak to jde. Ale nikdo jsem neviděl. Pojď trochu. Povídej ve koncepi, no. Nemohli jít na balkón. Vesnice je čistá, ale teď přijde nějaká technika, připravte se. Ty vole!